Do pozoru, k sobě, Mária. pěkně, no. Ale já jsem na vojně nikdy nebyl. Tak to máš. Naučíme. Víš, jak se dělá do pozoru? No, tam dole vím. Tady nahoře nevím. Děku, pojď. Chytli jsme zloděje. A krásný dva. Mozí červený. Aj zloděje. Teď ti ukrát tvůj poklad. Borši. Já nic ukrát nechtěl. Já jsem se chtěl najít. No, to může jít každý. Divnej. Nejsem divnej. Jste jako spolu tady? Ne. Já ji nikdy neviděl. Ona tu přišla. Já tu přišel. Všichni jsme přišli. Já už jsem sem přišla asi přes těma nama nebo tady. Jo, ty jsi přišla s tím reportérem, ne? No, s novinářem, Dextrem, no. Ta je v pohodě kapitáne, ale tenhle tebe je druhej. Tak ty můžeš jít do červené. OK. Ho, dětku, tady ti krát jídlo. Jídlo bude i rozřešení, nebo... Co s tím máme udělat? Má v sobě nějakýho ďábla. Nějakýho ďábla, je posledlej. Ať s ním děda promluví. Božíčku, já mám rád dědy. Dal jsi tam jenom jídlo. Cože? Byl tam baťoch, člověče. Dal jsem tam baťoch, jeden. Tam se tě, bral jsi tam jenom jídlo. Dobrý večer. Dal jsem jenom jídlo. Vzal jsem nic, jídlo. Určitě. Přísahám. Dědo, koukni se, jestli ti tam nic nechybí. Koho jste tady chytli, pánové? Ale tady bral jídlo, tady s těma rukama nahoře. Přeču. Přísahám, pouze jídlo. Měl jsem hlad, přišel jsem zdaleka. Ještě nějaký nemocný. Mám pocit, že takovýhle... Mám pocit, že to oblečení jsem tady už někde viděl. Já tu ještě nebyl. Já fakt tady nebyl. Kdo jsi? Oj, kdo jsi? Čau. To jsou já. Ahoj. Farmar. Dobrá, tak pojď. Mám pro vás tady nějakou věc. Dobrý. Pojď, kde jak to nechám na tobě. Jako jestli tam vzal jenom jídlo, tak blížní mu pomoc. No, no jasně, jak říkáš, jestli byl hladový mladenec, no, dejte ruce dolů, no. Já fakt, pouze jídlo, věřte mi, prosím. No, jak se nazýváš, no. Jestli vám přes, tady, jedna věc. Máte komplet už. Přes druhou. Božínku, to je lidí. Tak si to... To jsem ještě nezažil. Jo, tak si to s tím nějak vyřiď, tuhle kulišárnu. Ať ti tady něco vypěstuje, nebo... Tady je další baťuže. Musí vyřiď ty. No, a do jednoho stanu se vám dá malý balíček zelený. Brouku, fakt nevypadáš tak staře, aby byl děda. Ale takhle se knězovi neříká, jo, bacha na to. A pak... Rozumím, žádný brouku. Miláčku? Broučinku? Ani tak. Ještě tady zácný... Zácný náboje. Já myslím, že tady mladý by si zasloužil profackovat. Jo, prosím, nefakt. Takhle se mluvím za hrozem, nebo co? Já budu hodný. Přísahám, schovejte mě. Já nic tu klíče tady. Tady ty věci, tři, se vám tady dal. Není to moc hledo. Prosím, schovejte. To nechávám. Nebojte se, faráže, zrazi. Tvoj zadek je krásný, já se jenom schovám. Můžeš mít hlad, ale chovej se slušně, jo? Přísahám. Chovám se slušně. Trochu. Vážně chovám. No nevypadá to. Vypadá, je brána.
slušnou výchovu, mám lepší výchovu. Kapitán asi trochu bude vědět, po jaký výchově. Máš pouta? No jistě, policista vždycky nosí pouta. Ne, prosím, přísahám, tak budu hodnej. Koukněte, že vám ještě něco nechybí. Vypadá vážně krásně, prosím. A dívali jste se už, co mám v té aktovce? No, to se podíváme, až jestli vám něco zbylo. Zatím ví, že má dámský šaty na sobě, to je jedno. A šlape pohrobek naší. Ukážeš nám aktovku? Ať se přesvědčíme, určitě, že je všechno v pořádku. Jo? V aktovce nemám co skrývat. Ale chlape, běžte mi hrobek. Hrobek. To nevidíš? Ježišmarja, hroby, tři, omlouvám se. Ne, ty jsou čerství. A novináři, možná tě bude zajímat jeho příběh, ale nám toho moc neřek. No mě by určitě právě zajímal, jenom jsem chtěl vědět, jestli tam náhodou nebude mít zbraň. Abych jenom upozornil. Nahoře na kopci máme vyčasku s chorbou, aby nám nikdo nesek. Hodil v luxusním oblečení. Já vypadám tak, jak se mi to líbí. Ne, nechytám. Pojedem se projet. No, to je dobrá zpráva. Jak se jmenuješ? Ty chceš za obchodníkem dětku? No, jak se jmenuješ? Poustrýťa. A jak se ti podařilo přežít? No, nevím. Nebo dětku, to bylo za 5 minut. A nabídli mi jídlo, tak jsem přežil. A do dneška pouze bloumám světem a přežívám, jak se dá. A kde všechno vlastně, se odpovědám, co nevím. Hej ty, co se píš na petičkách, no? Hoď si to. Tohle vypadáš někdy mě. Červený kalhoty nebo bunda? Rozlož to a podívej se, ne? Červená bunda, tu mám rád. Frářice v pánu. No, strašně rád bych poznal obchodníka, ale neměl jsem to štěstí. No, pojedem, no. Aha, a jaké? No, ve výboru. A teď tam jsme už párkrát byli a nikdy tam nebyl. Hej, náhoda, tak jako. Já když jsem tam byl naposled, tak řekl, že 2 dny ze střechy nesles provodu. Ale tam se střílelo, přepadání, znáš to? Aha, to tam bych ho taky nevěděl. Auto je zabezpečené, ještě mi kdo neodjede. To, dobrý. Tak jestli chcete, tak můžeme vyrazit. Jestli je to bezpečný tady nechávat. Vy pojedeme všichni. Raději si zamkněte kostel. Stejně to s těma modrýma šatama ven. Já jsem tady našel červenou bundu, nevím kde. Já teda nevidím sakra. Bažinku, já se zlekl. Jak často přemýšláš, kouka? To jsem mu dal jak? Modrou, červenou. No, tady v autě to bylo, tak se mu to dal, ať nemá ty šaty, ať nevypadá divně. Já vím, ať dneska jako... Nazdar, dědo, nazdar, dědo, co to je za lidi? Počkej, brouku, pojď se stává, pojď. Já jsem 4%, ale to nic nemění na tom, že jsem sexy i v tom vohozu, co na sobě mám. Bože, už každý bys vracet. Tak ten... No, jo, tak se mě dá. Šli, no. Dobrá zpráva, no. No, ale my ostatní, my jsme si dávali pozor. Dobrá zpráva. Padre, věřím, že pro vás je to dobrá zpráva. Furt jsem četl v novinách,
že vy máte rádi takové, víte, to projde. A ale to povíš na novináře. A novináře. Kdy jsi dávno v novinách, teď už ne, bohužel. No mě to zajímá, v jaký je. Bravíčku, ne? No tak vědem, můžeme se bavit, o co jste? Černorus krásná, tak se jmenovaly noviny. Bylo to, žiž jo. Tak jedem. Kde je farmář? A on jede s náma? Všichni pojede, ne? Nikom nejedu. No to teda, pojedeš. No kdo pojede? Jedem, pojď, s dalším přeživším. Ty to? Pojedu. Vladinku, kam pojedu? Tam taky prohlídnou. No pojď. Nemusíš se bát. A vy jste paní... To mačkání máš rád, ne? No mačkání, mačkání, ale farářovaj zadek, ten je krásnej. Sexy, bažínku. Ježiš, sorry, pádre. Já nerad. Co to, bohu? Víte, dětku, řekni, že jsi zaslíbenej bohu a nikomu jinému. No, on se nedá. Pokoj, mládenec. Nebojte, pádre. Já bych vás pouze lehce rafnul. Blížinku, kam jdeme vlastně? Tady k autu. Auto, ony furt existují auta. Já jsem je už dlouho neviděl. Jako se jezdí. Ne, ne, není. Děláš si legraci? Auto, fakt auto. Ej, tak pojď děda. Na psy, jo? No, jedna, dva, tři, počkej, no. Počkej. Co dáš? Nekal jsem brejle nebo co dole? No, ještě jednou, no. No, tak pojď, jedna, dva, tři. A je to, taky tě rád vidím. Hláš tu dveř? No, ježiši, co to sedí vedle mě? Tak, to je ženská, blé. Ne, to jsi ještě brzo. Páni, ti budou dobrá společnost, dáme. Jeď, jedem. Jo, to mě pične, člověk přijde se tvá od moře, jo. Málo taky vidím, taky. A jede. Jede, tady něco se vnění a já bude nedělá. Dej novináři, máš nějaký nový příběhy? Koho se koho? Petr celá cesta. Prozkoumal jsem to tady směrem na jich, ale další lidi jsem tam nikdy nenašel, no. Mám v plánu se podívat. O, kdo to za námi běží? Zastav! Kdo zase vyskočil? Kdo vyskočil? Někdo běží za námi. Bože, bože, bože. Není to farmář, jo. Já bych taky řekl. To... Pač běží pryč. No, pak jste? No nevím. Někdo? No, tak podle stylu chůze to bude farmář. Jsem šlapé na místě. Nebyt na něj. Bažinku, takhle jsem kdysi dávno cvičil taky. To se zapnete, zapnete zadek a šlapete se na místě a uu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 u
Počkáme chvilku. Bože, to je černá magie. Pojďte, jeden pryč. No, Helga, jak to dělá? Tamhle běží a přijde z druhé strany. No, hru. Jak ve škole, běžím, tady. Honem, nahoru. A hlavně křičet. Křičet hlavně, křičet. Stojte, stojte. Jak to, no. To nech odevřený a jede. Jeď. A ty panty posraný. No, co jsi to, ladíku? Co jsi to řekl za slovo?
No, dětku to bude tak třikrát odčenáš a dvakrát zdráva s Maria, že jo, za tohle. No jak říkáš, přítelé, no se nevíme, no. Ale, Blažínku, nerouhejte se. Já jsem zažil takový Sodomy Gomory, až to bylo... No tak povídej tady, novinář si to všechno napíše, ten po takovýhle věcech přímo jde. Tohle bych teda nerád, jestli teda... Bych to neříkal, ale... Ano, zajímá mě to. Minule si říkal, že sbíráš příběhy, no tak... To je ať pravda. Ať se pokluví, co Brouku, zažil. Jestli chceš, ale ne, každý jestli chceš vědět to, co jsem zažil. Na Božinku, to bylo skvělý. To bylo, no, to se nedokážeš ani představit. No, mě bys ale, zajímalo, bože, to si nedokážeš ani představit. Možná bych tě lehce upozornil, že za první vedle tebe sedí dáma, takže to budeš muset... Blažínku, fuj, ježíš, to je dáma, no, ale to nevyši, aby jsme jí neurazili. A neříkat Bačkej, všechno na plno. Ty musíš jako říct, že to se nemohlo urazit mě, může urazit tohle tu bochechu, co tady sedí vedle mě. To bych si vyprošoval. Za prvý, ty absolutně nevíš tady, co tyhle ty lidi už tady prožili. Mě posledný, já si trochu opravdu nevím. Na rozdíl od nás. Bože, Brouku, věř mi. Že nevíš, no, prostě řekni to, ale jak se říká kulaště, jo? Ale dneska neberem po silnici, tady jako vždycky. Podle mě nepím, podle mě. Teď mi tak napadlo, kam vlastně jedám. Jedku, víš, že si mězdí jak s tankem a tohle je ještě větší. No už, už to tak, kde se budu držet, jo, šílené. Na tebe. Na fuj, daleko, podívej si ty dveře, okej, ale zase, Broučíku, ti povím, jsem měl takovou krásnou ryžovou srst a ta prostě se hodila úplně všude, to bylo úžasný, jako jo, si představ, že byla taková zima, že jako, já jsem si ji oblíkl, jo, a úplně teplo, všude teplo, bylo to prostě úžasný, jo, takže, jestli pojedeme na Sibiř, já věřím, že bych chtěl tu srst zpátky dostat, jo. Bylo to úplně, jako, aaaah. Kolik je ti let? 27, Brouku. 27. No a kolik jsi tady potkal už lidí? Ale... Jdo, držte se, držte se. Já jdu pro facky, no. Děda, on ví, jak řídit. Vždycky tě kamkoliv dovést. No, minule jsem to viděl, víš, to bylo mě tam a ještě tady. No, jsi dostal větý přes držku, ale to teď seš vej. No, já se zavřu. To je jiný auto. No, no, jo, zavřete si okýnko, mám, jo, zavřete si okýnko, se zavřet. Blažínko, faráči, nedělej. Co jsi zažil, koho ho spotkal? No hlavně s kým? To mě nezajímá. Ty to slyšel, Brouku. To bylo prostě tenkrát ten Mejdan s tím Renem a s tím Carlosem. A to bylo úplně boží, jako. My jsme spolu... No, co vám budu povídat? Strašně jsme se vopili a pak jsme se svezli do postele a bylo to boží. Jako fakt úplně boží. To budu blej. Ježi, no počkej, Brouku, ani nevíš, jak moc jsme plili spolu, ale to se musí tak postavit, jako musí to mít vypočítaný, jo. Ty přijdeš k tomu, k té vaně, tam se postavíte tři vedle sebe, jak všichni máte tu... No zastavte ho, to je sedma komora. Jak jste všichni požrali. Já vyskočím, Prostě se postavíte na tu vanu. A všichni si dohromady, se krásně štípnete do zadku a děláte bleee, to je prostě boží. Jo, teď je přes trochu prpacko. To by se mi ještě líbilo, Broučinku, patřičky a šípance a podobně. To je prostě boží. Nějak vám to nejede, lidi. No. Budeš muset tlačit. Tlačit, tlačit. Věř mi, že jsem tlačil větší jak ty.
ještě chvilku ho poprosím, ať zacpete tu jeho strašnou tu ústa, no. Prosím tě, ať věřte mi. Vojákům, než tohle to všechno kolem nás vzniklo. Co jste s těma dělali? Zapíkali a posílali já lidi, ty si většinou můžou za svůj osud sami. Pačkej. Já jsem se snažil umřít několikrát, jako upřímně, ale furt... Uvidíš, ve výboru jež budou lidi a takhle budeš mluvit, no, dávám ti tak týden. Maximálně tváte už jsem slyšel kdysi dávno, to je dobrý. Nicméně, oče, co máte proti mě? Já jsem slyšel, že jako v době, kdy to bylo cool, tak vy, jako padre, jste prej na tohle strašně letěl. Že to prostě bylo... Že jste prostě si to užíval. Tak co se s váma stalo? To si asi sledoval špatný média. Nebo mu není 12 let. Pačkej, pravčínku. Nezbývá ve sboru. Máme nějaký stroh. Děkuju, doprava. Ježiši, Božinku, tam leží helikoptera. Co když v ní někdo leží? Uvidíme. Co když tam leží? Co když tam budou mrtvoly? Nemám rád mrtvoly. Tak jako leží. Můžeš sedět a... tam chodit. Vypadá, že už to nějakou chvilku je. Jo, vypadá. Už ani nekouří. No počkej, zakouřil bych si rád, brouku. Oh my. To je kapitán, ne? Co říkala Lily? Oh my? To neznám. Ježiši fuj, tady furt vedle mě sedí ta ženská. Ty můžeš jí takhle urážet. To se nedělá. Vadinko, víš, kolik mě lidi uráží denně? Jako věř mi. To, že tady vedle mě sedí taková vochlechule, ta už ji nemůže urazit. A my jsme tě snad už urazili? Jo, 4x. Tak mě. Já kdy? Jsem nic neřekla takhle. Pardon, slečno. Tak dobrá, neurazili, ale chtěli si mě 3x už zabít a 4x vykastrovat, nebo něco na ten způsob, co jste tam říkali. To není pravda. No vidíš to, slyšíš to. Tady madam, tak je konkrétní. Aspoň se nebojí přiznat to, co ty říkáš, teda neříkáš. No ty, bože, to je tam v tý helikoptéře. Novináři. Tak to kapitáře, všechno? Ano, faráři. Tak se tomu říká, ale nechcete mu zavázat jeho pusu, to se nedá poslouchat tohle. Faráři, nebojte, kdybyste sem přišel dozadu, tak mi můžete zaspat něčím, ale o tom až příště. Já mu nerozumím. Ale tamhle někdo chce, abyste mu pomohli dole. Já určitě k mrtvolám nepůjdu, takže běžte někdo z vás. Co je potřeba? Tady kapitán, toho mrtvolníku má pro nějakou, tady pro slečnu, ženu, nějakou věcičku. Slečnu, ženu? To možná bude pro mě, nebo vedle tady, vedle. A pro tebe určitě nej. Ty jsi chlap, prosím tě. Chlap, Harry, ještě. Hele, jako jestli se chceš podívat, tak určitě se můžeme o tom přesvědčit, ale věřím, že mezi mnou a tady slečnou vedle, tak určitě moc rozdílu nebude. Já vidím, jo. Tady je. A to. 100% rozdíl. Pačkej, brouku, 4%, pouze 4%, jako jinak to nevidím. No ještě chvilku a dojdu zpátky do kostela, tohle je strašný. Prosím tě, pádre,
Nedělejte, já vím, že víte a to bude dobrý. Jero, to je nová náprava, nová období, nová doba, jiná doba, jiná náprava a další náprava, jako tady. Nic neříkáš. Nebo tady ta, no ví, jak si říká. Bazínku, já ti dám náplava, já ti dám doba. My už jsme tu byli ještě, pche, tvrdí se, že Italové, to je takový ten národ úplně na jihu, tak vynalezl sex. Řekové v tom došli daleko, takže k tomu prý přidali ženské. Kapitáne, dejte mu něco do držky. Zaspěte mu to jeho nevynáchanou pusu, strašně. Jede, no, dětku. Pardon, padre. Jestli jsme neobjevili toho ďábla. Ale umím vymítat ďábla. To chce. Jestli tohle je ďábel rovinářkej, tak bych si říkal. Trošičku se ven. O svoje pozadí, než o život. Jdo. A tři. Na tři, jo. Zase. A raz. Dva. A tři. Šup. Jo. Děkuji. Na dvou, ale tam jsme pak rozbili vejtřasku jinou, takže jenom zatím na dvou. On nenapsal, na který hrát. To je právě to. Tak asi jistě na ten ďáblův nebo čertův, to je, tak to smrdí peklem. Božínku, já to mám spečetný stejně. Ďáblův nebo čertův, koho to zajímá? Já přijdu stejně do pekla, podle tamhle pádra. Takže, já bych vám takto neřeším. To se musíš nejdřív u něho vyspovídat v kostele. On ti pak řekne, kam budeš patřit. Kamaráde, já kde bych se měl zpovídat? To uslyšíš. Nebo na tebe pošle tady vedle feministku a teď ješ srovná, neboj. Feministku? To je feministka. Čeho on se může bát? Jedině ženský. Já už kdysi dávno říkal kamarád, že jediný, čeho se my můžeme bát, tak je, že přijdeme do pekla a v pekle se budeme učit matematiku v němčině. No, to dává smysl, no. Tady je dítko, nechci někdo schladit? No. To už jsem zkoušel, to může. Takže bychom tam hodili a jeli dál. To by asi. To mi nechce dělat. To by zase čelo. Předáme nějaký. Můžeme hlasovat. Ale další, co to je? To by se mi hodilo. No, tak jde. Božínku. My tady jezdíme sem tam, přes cestu, přes pole, a vůbec ten člověk je zvolený, tak? No, nevím, ale hlavně, že se vezu. Bak, ti tady můžeme asi zpáteční se si zastavit, nějaké jestli chceš. Asi nebude, ale našel. V pořádku. Tady najdeš kola, baterku, svíčku. Svíčku, já tomu moc nerozumím, no. Já můžem se dělat kouklo, podívat se tady. Tak uvidíme. Chceš se na to mrknout? Přijetnej se brouku. Máš to rád, chceš se na to mrknout. Jak jsi to poznal? Ještě slovo. Tak říkal jsi, že... Říkal jsi, že se podíváš. Přijetnej se. Paka zítka. Strom. Ježiš, strom. Ježiš, něco chlastal, nebo co? A trochu. Já jsem našel alku, viď? Já ho chtěl profackovat, tam to... Řiď, až zastavíme, tak ho můžeš profackovat. Jo, řidiče, veďte, taky si to myslím. To je boží. Nebo ďábelský, nebo jak chcete. Co ty o tom víš? O čem? No potom dělám belským. Jo, říkám, nic moc. Všichni mi říkali, že skončím v pekle. Ale... Co teď ví?
Já jsem tady a oni už jsou mrtví. Ježišmarja, to je jízda. Nerouhej se, brouku. To je... To se nesluší. Pádre, řekněte mu něco. Teď si říkal, že jsem měl svatý kleč. Ty zabitku. Pochopil bych to po sexu nebo tak, ale... Teď? Ty neděláš. Ty pravčinko, ale... Já myslím, že bych si pár zasloužil, říkáme, ne? Dobrý. Taky blázen zaparkovat také pitomý auto. Ne. Tak já vylezu a otevřu vám dveře. Jsme tady. Já jsem neřekl. Jsme tady. Jaký dveře? Nejsou potřeba. Jsou vrata, vole. Jsou vrata. Ježíš, policajti. Ale co se s nima stalo? Že tu nechali auto. Ježíši zbraň, fuj! A nechci ani vidět zbraně, bo. Tak kde máme obchodníka? Faráři, a co tady potřebujete u toho obchodníka? Já jsem se seznámil, to víš, dobrých lidí není nikde málo, no. Aha. A počkejte, faráři, já říkal, že... Ale opravdu nepřibližuje. A nepovědejte, stejně to máte rád, ale faráři, neříkal se, že dobrých lidí není nikdy dost, a ne málo? To zní divně. Já vás tady pod se mnou. Za mnou. Je, novinář těho vznikl. Radši novinář. Ale nemůžeš mluvit na faráře. To nejde. Božinku, než tohle to všechno začalo. A dětku, ty si taky nenek všechno hned líbí. Ale daleko horší věci, než to, co se tady děje. Teď doufám, že to bude jasný. Opovaž se. Ježi mi zlomil nos. On mi zlomil nos. Je to parchant. On mi zlomil nos. Au, to bolí. To jsi mu jí fláknul novinářský, nebo co? Ale ne, měl tam něco, tak jsem mu to chtěl vyčistit. Tak tady, to něco mu přines. Už mu zacpali pusu. Máte někdo i zlečku? No, to by, že... Max, mohli takhle ty hodiny. Takhle, no. Tam je. No je. Jak hodí na něj. Outek. Tady je. Bože, ani na mě nesájte. Vy jste na mě zlí. No, já to tady vlastně dělám. Já budu se počkat, no. Nechci žabíčko. Ňu. Nikdo mě tu nemá rád. Nikdo mě nechápe. Nikdo si se mnou nechce. Nechceš jablíčko? Ňu. Víš, kam tě obrovku můžeš strčit. A přímo hluboko, strašně hluboko. Farmáři, na co máš tu pěškovi? Jablíčko, tady, jablko. On jamka, půjde umlčet jinak. Strč si ho tam, kam slunce nesvítí, brouku. O, tady máš ty nevděčný. Parchande. No ale... Já ti dám nevděčný opravdu. Trošku ty slova... No... No vidíš, a jak vy. Saťo, no. Asi. Saťo má. Co? A jak se vůbec jmenuje ten...
Já už jsem to zapomněl. Jmenuji se Rýša. Jo, já si to musím napsat. Rýža? Jako Rýže? Rýša nebo Rýža? První si plout, víc je nevzdělaný bůra, ne? Rýže. Tak jo, teda Rýžo, nebo Rýšo. Rýšo, jmenuji se Rýša. Pouze a jednoduše Rýša. Chápete to? Ty jsem černý, chápeš to? Jmenuji se Rýša. Ty, teplej faráři, teda, který říká, že nejsi teplej, jsem Rýša. Ty, jsem zeleným, nevím, jak se jmenuješ, ale jmenuji se Rýša. Rýša, R-I-S-A. Chápeš? Prosím tě, já Rýša. Rýša, já to nepochopil hned na poprvé. Taky, jak se urazí. No, myslíte si, že má smysl tady čekat? Zase. A co kdybychom zajeli na ten hrad? Hrad? No, co pak víme, kde je? Och, my jsme tam měli skoro cestu, no. Až na to nehodí. Měli jsme tam cestu? No, takhle. S dědou a s kapitánem jsme měli cestu tam už. Aha. Ale... A jak to dopadlo? Měli nehodu. Měli jsme nehodu. Dojeli jsme tam. A chtěli jsme jeden hrát a pak jsme se nejde. No, dojeli jsme na jeden hrát. Myslím se, že to bude on a... No, takhle to nebyl. Tak bychom se mohli podívat, ne? Auto se porouchalo. Aha, no tak to možná ale je tím, no. Tak je to na vás. No já bych jel, no když je nás tolik a no. Co když, a taky chceš jet? Na výhled, na hrad? Pojedu kam chci. A tady v autě to vypadá strašně pohodlně, takže já pojedu kam pojede ta auto. A vůbec, já mám tě rád. Mě nemám. Kdyby byla ta správná doba, tak bych ti úplně nakopal prděl, prostě bylo by to taková to a byl bych úplně z toho happy. A teď se musím bohužel skrývat a není to úplně jo, ono. Jo. Já bych tě za tohle zatknul, víš? Na tu dobu. Pěkně bys tě do vězení. Kdyby byla ta správná doba, tak bych tě zatkal taky. U policie jsem kdysi dávno dělal test a byl jsem v tom sakra dobrý. Měl jsem takový krásný park a byl jsem úplně happy a bylo to úplně úžasný. A pak přišli takovýhle jako ty a mysleli si, že jsou úžasní a přitom to nebyla pravda. Já nemohl projít tu policii. Je to hrůza. Nemohl projít. Hlavně to je vůbec ať, teda to je trochu na jiný pohlaví asi. Víš to, já se řek. Co nám tak vypráví? Počkej, naivní pohlaví. Vy jste naivní pohlaví. To neznáte tu krásu, když... A vůbec, co vám budu vyprávět? Přestoval jsem. No já jsem na ženský. Já nevím, jak jste ty. Počkej, na ženský, takový to hnutný velbloudí, co má dva hrby vepředu, místo aby to mělo vzadu dva hrby, a to mi chci říct, jak je, že to je cool, teď blé. Já ti ty ženský vepředu, ty dva hrby. Tak to docela závidím. Hrby, kamaráde, hrby. Takové ty, co má velbloud vzadu, tak ty má ženská vepředu. Tak snad. Ty máš vůbec záležitý. Já myslím, že jo. Informací mám už dost. Ještě nějaký potřebuji. Tak se tam podíváme. Kde máš ty dva hrby záležitý, prosím tě? Je to hrůza, no. Já je nemám. Mají pouze velbloudy. Ale aby to měla ženská, a ještě komu vepředu, to je nechutný. Kapitáne, kde je voják?
No, kapitáne, jdu tam jen na komíně. No. Tak co? Pojedeme dál? Nikoho nevidím. Právě. Paťka, nahoď se na komíně. A kde jdeš? Jo, díra, sbíra jabka. Co tam je pumpa, jestli chceš napít, nemusí pít hlavně. To, nechci spíš tekilu na tohle. To je takovou flašku, jo. Pardon, nemůžu mluvit, když piju. Jo, půjdu si tam natočit vodu. Co ty boku? To je poprvé, co jsem musel použít hrubou sílu. Mám trošku výčitky svědomí, no. Ale nemám tady zrcadlo, takže co si myslíš? Tento šáteček? Co povídáš, novináře? Tato čepička. Co prosím? Co si povídáš? Prosím, ty jsi strašně konzervativní. Ale... Ani je to, co sluší v dnešní době. Že jsem musel použít trošku hrubý síly. Ježišmarja, na koho? A jak ten šátek, dobe. Sám na toho. Když to známe. Aspoň. Ale já myslím, že to prostě bylo potřeba. Já ti dám bylo potřeba. Ty mě zmlátil jak starýho vola. Neposlouchej cizí rozhovory. Novináři. Ano. Kým by se mohl zavázat jeho nevymáchaná tvá ústa, no? Počkej, já jsem hodně to jablko, ale... To si vezmi k sobě, fanáři. Využijeme to potom. No já nevím jak dlouho, ještě zvládnu poslouchat. To zvládne, bravo, nejmaj se toho, to zvládne. Tak pojedeme, jo. Takže se jede na ten hrad? Asi není špatný nápad. Jestli chcete na hrad, tak pojedeme na hrad. Tak pojedeme, určitě, jestli víte kde je. Na hrad. User left your channel. Ne, pojď jedno. Nebo jak to budeme řešit celé teď? Děkuju, no, to je paráda. Ježiši, fůj, jsem se tě zlekl. Tam trefíme. Je to jediný hra, kde jsme ještě nebyli. Ježiši, už zase sedí vedle mě ten špatný velbloud. Děkujem. Tak jdeme. Teď nebudu volit bych jiný slova. Vidíš? Jde mi to. Chvete mlžeme, to známe, ať je to známe. Já spíl něco tady. Co ty v tom zeleným? Co ty jsi žáč? Vypadáš tak nějak... Máš divný oči. To vypadá něco mezi ďáblem a čertem. Co ty jsi žáč? To myslíš vážně? Prosím tě. Já jsem novinář. Bože. K těm novinářům jsme utakali, to je děsný. Byl to aspoň dobrý novinář, než se tohoto všechno stává. To se píš. Já to známe. Byl jsem nejlepší, měl jsem nákrok na Pulitzerovu cenu, a pak se vzniklo tohleto, takže mi všichni odepřeli to, co jsem si měl zasloužit. To známe, tvrdili už tři. Teda, s prominutím. Ne, neprominu. Tak si nepromiň. To je tvoje věc.
A ty v tom maskáči, nebo co to je? Ne, jsme je. On spí. Je spát, ne? Ano, faráři. Svát je lidská. Odpouštět. Božská. Ano, ano. Jinak bych chtěl poznamenat, že nás sem jelo 7. A je nás 6, to je fakt. A kde je ten sedmý? No nic, jedeme dál, neotáčej to. Musí si poradit. A co vy, madam, obrátný velblouder? Co vy tady děláte, jak jste se sem dostala? Mluvíš na mě, ty jo? Ty piš, kdo jiný má jinak hrby než blblou? Pouze ženská, soj. Víš co, radši se klidni, nebo ti upalím aj já, ty jo? Víme, dokoulí prostě má, ať ho to bolí. Já jsem si myslel, že ti to stačilo. Kapitáne? No? Tam je další vrtulník. Tak zase vidíš. Další vrtulník před náma. Takže tam budou další mrtví. To máme štěstí dneska nějaký. To tady padá. Na mrtví? Potatí. Já jsem to ale... v životě neviděl lítat vždycky jako na zemi. Musíte ale pět. No, no. Pešky, jevce. Tak já tam půjdu. No dáme pozor. Co ty banány? Já se trochu protáhnu. Ahoj, parády. Čau, černochu. V bílém. Já jsem černý. Bílej, v černém. Ty máš sok. Jen se přiznej, určitě máš velký... Au. Velký takovýto... Poudry, určitě. A kdyby jo, tak to není parta, nebo je proč tam, a prosím tě, dokovač se nepotkal to správný maso, tak nevíš, co říkáš. Zacpi si uši, slečno, to je sadoma góra, tohle je strašný. To je v pohodě, já jsem podle toho, co jsem četl, bys měl být zvyklý na takovou sadomu gomoru, že by to bylo až nepěkný. No. Ale kdyby to nepíšel. Když jsem četl noviny, ještě než to všechno začalo, tak tam bylo. Kněz ošukal kluka, tamhle kněz byl kluka, tohle to byl děl kluka, a půl se to říkalo církve. Takže ať mi neříká tamhle pátra, je nevinej. To je prostě nesmysl. Ty jsi jako na děti? Pojďte, pane bože, slav. Na hodinku to ne, na děti ne. Ale tamhle padrem nevypadá špatně. Jen ať řekne, co má rád. Já mu to splním. Klid, mládenče, klid, no. Klid mám rád. Máte hůl? Jo, necháme ho tady. Bude vrčestírat, že nemá rád správného bílého kluka. Dej si radši cukru do huby nebo jablko. Tak ho tě tady zavážu. Bože, oce. No. Jiro, já vám ho podržím. Jiro, já vám ho podržím. Bažinko, oce, nebuďte tak agresivní, to se vám nehodí. Oce, A jak
No, bude klid, no, Lorenče. Já se ti omlouvám, co jsi slyšet, no. Už to s tobou dál. Na sedmě to zadlouvá. Nech to. Jo jo, chápem, chápem, na sedmě. Pomůžeš mi, no? Ej, no, zase na tři, jo. Na tři, prosím tě, jo, na tři, dva, jedna, jr. Jo, zavřu. To je ticho. Co jste mu provedli? To je dobrý. To se vám povedlo, já. Snad ty jeho zvuky nebudou horší. To dělá větší bordel to auto. Pryčo, co je tady pořád střílí. Já jsem to věděl. Sundal jsem si ten ovar. A nemám vás rád, protože aby se to věděl. Mě narval hnusnej, prákli měli obvaz do pusy. Co to jako je? Mě by zajímalo. Ať se vy přijdete do pekel. Určitě přijdete do pekel, co jsem si tam provedl. Ty taky půjdeš do pekla. Já vím, a bude tam teplo. To fakt mi to bez studena, hoď. Ne. Tam bude teplo. Bažinku, kam vlastně jedeme? Nebo co vlastně hledáme? To nevím ani my. Děda tam měl zkáz a všechny, co se hledá. Tebe tam vysadíme. Čert ví, co se hledá, ale něco hledá. A neví co. Prostě mu ďábel napsal vzkaz, tak... Ale že nekece. No, tvoji. Ďábel prej neumí pít. Ďábel prej neumí psát. Zeptej se, dětka. Dědek je senilní. Narval mi v starou fůj takhle do pusy, takže co by si po mně asi tak chtěl. On ti to vysvětlí. Už se to pokusil. A snažil se mi to vysvětlit. Narval mi fůj takhle do pusy. Ať se léči sloučí slušným právům junákerem. Ať se s tím můžu bavit, kdo je. Na druhou stranu to už je dlouho, co tam ten vzkaz byl, ne? A nic se nestalo. Božínku, tamhle někdo je. Napravo je nějaký člověk. To bude nevěsta, člověče. Jde po tobě jak po malinový. Teď tě chce vysloveně, ale. Ale nechceš za něm běžet, jo? Zastavíme klidně. No. Ne, že nechce. Ne, no, bobika, víc? Já ti dám takový bobika. Kde to jsme? Ale to víš. Kdo víš? Kdo ví? Je kde dále. Ve vesnici jsme, kde asi jinde, že?
Tabanino, nebo co to je? To jsem máte hatlam chtěl cefej znát. Jde tady má víc cesta, doprava. Jak to víš? Já to nevidím. Tak nemusí být. Nikdo tam to bíhá. Ještě dál, vidíš. No, teď je víc. Jsem moc daleko. To vypadá spíš jako strom, než jako cesta. Že ty nevíš, že jsme vůbec, jo? Ne, ne, vůbec ne. A toto znám, tohle je cesta. Jsme na cestě a jedeme teďkom dozadu. Teď jedeme furt dozadu, teď už jedeme dopředu, takže tady to znám. Božinku, kam se zrovna? Na chvilku si dřím. Jestli se ti to zadaří, tak... Nebojte, otče, pak to bude teplý a bude to fajné, to uvidíte. Žijte ukazatele, ti nás navedou. Bože, tady je, ty vole, je, výklade. Já ty, vole, ty se dneska mrazil, mladenče. Vole, dědo, kostel, kostel napravo. No, ty. No, tady jsem nevěděl. Jste konali Gruppen Party, to známe, ať. Jsem rád, že mrazil. Pohodě. Já ti to přetlumočím. Gruppen, takový to každý s každým. Chlap s chlapem, kněz s klukem. Prostě. Takovýhle party se tam konali v tom kostele, to určitě. To známe. Budu blikat z okýnka. Ty žiť a nebli. Já rozumím tomu vládenci. To se toho asi... Ne, v pohodě, padre. Ještě party s párkama, já se nevím. Já si říkám. Sasaď party, sasaď party, pánové. Můžeš nám to popsat, ne? Jak to tvoje párty nebo krupka chytnou. Ještě to poňoukej. Chceš vidět, jak fungovala taková sázeď párty? No to jsi měl spoustu párků na jednom místě. A pak spousta bílé majonáze. No, tě, už to jsem zasla. To moje trochu asi to už líbej. Když to tady řekne všechno, tak dětka trefí, ty vole. Já hrob kopat nebudu. Prosím vás, dítě, jeho nemá co trefit. Dítě je starší, ale ví, jak to fungovalo. Ještě chvilku a požádám, o co bych někdo nežádal, aby ti někdo požádnou. To už mi dali, jednou. Ty povolilo to. Nevíš, kde jsme, viď, s tím autem. Ne. Na cestě, pánova, to přece pozná každej. Fuiiii!
jedeme z kopečka, pánové, zvedněte ruce, budeme mávat. No bože, tak abyste se moc nemračili, no. Ach, můj bože, ochraň nás před tím prostorem tvoření. Ty jsi ještě na modlení, dětku, hele, aspoň nějaký úspěch to má. Začíná věřit. No, pan, pan, teda, poznal jsem ho a nechtěl ani křižák a teď zvolává. Tak kde to jsme? Pána. V lese, kamaráde, v lese jsme. Ne, to je nějaký hrát na tři. Pravo, koukejte, nějaký hrát tam je hodně. To by mohl být, jo, ne? Jo, dětku, je to on. Jo, to vidím po tý. Zámecký pán. Já jsem tu pohradek velitá. Je docela velký. Tam jsme nebyli, že jo, Lily? Velký, velký. Mám rád velký věci. Myslím, že ne. Chlape, tak to na sebe musíš být hrozně naštvaný. Jestli máš rád velký věci. Tady ženská vedle mě by mohla vyprávět, ta určitě taky. Mimo záznam, spadl server nebo mám problém jenom já? Jo, mě to taky spadlo. Kurvajčka snáší.